Pane, co říkáte, we don't have to, jasný, nevím. Hele. Wow! To si děláš legraci. Jedem! Čus, já jsem další videjka a dneska tady máme další videjko z Minecraftu a dneska tady máme takovou zajímavou mapu, která se jmenuje Nier Minecraftia, což je v podstatě předělávka hry Nier Automata do Minecraftu, což je pro mě dost jako dobrá zpráva, protože já Nier Automata mám rád. Osobně jsem to hrál na PlayStation 4 a zároveň to teďko brzo budeme hrát na streamu, takže určitě nezapomeňte dorazit na můj stream, dole v popisku videjka máte kdy momentálně streamu na Twitch. Takže těším se na vás, nicméně tu hru tam budeme teda streamovat, ale dneska se podíváme společně na hru Nier Minecraftia, což je teda předělávka téhletý hry. Nevím, jestli to je celkově jakoby už udělaná mapa, jakože to je celý full, nebo je to jenom demo. Já mám spíš takový dojem, že to je jenom demo, protože ta, co jsem tak jako viděl, tak to jako vypadá suprově. A máme se rozhodnout, co těšíte, že lidi, pokud se vám bude veliko líbit, nezapomeňte hodit like, když tady bude třeba řekněme prostě 800 lajků, tak je vidět, že vám se to prostě bude líbit, protože věřím v to, že se vám to líbit bude. Dáme right click a tady momentálně nám ukazují, že please adjust your FOV settings until the edges of the display fits your window. To jsem teda momentálně nastavil, ještě předtím, než momentálně to tady vyskočilo. Jediné, co bychom teda teoreticky mohli udělat, že bychom si nastavili vyšší chat, aby to takhle bylo lépe vidět. Nicméně, jdeme na to, right click, please adjust your brightness settings until you can see the right ikon. OK, máme si teda nastavit zase ještě brightness, což teda evidentně jsme teda měli nastavení správně. OK, no jako já to tam jakože vidím, jsem tam malinkatý, jakoby i vlevo to vidím malinko, no to je jedno, nebudem to řešit, jdeme dál. OK, these are the recommended video settings, please take your time and just, jasně. Takže, GUI skill máme dát na auto. Dobře. GUI scale 4 auto, dobře, ty krásu, takhle jo, takhle velký, ok, vsync, brightness, to máme, view bopping off, ok, to si třeba takhle nastavíme, attack indikátor, hotbar, clouds off, a ještě dobře, tady ty cloudy, teda dáme ještě pryč, clouds off, done, ok, right click, are you ready to start near Minecraftia? Jsme ready, lidi. OK. Rok 5012. Wow. 5012. Sorry. OK. Year mankind glorious history came to sudden... Počkej. Sudden... Počkej, lidi. Jinak to užíváme. Ten GUI skill si nedáme na auto, protože mi totálně jebe, jak to je prostě obří. A necháme to tak, jak to mývám já, jo. Dobře. Svět teda byl... navštívený teda mimozemštěnama, který teda přicházejí z dalekých dálek, tady to můžete přečíst. Mimozemštění, že teda přinesli nějakou novou zbraň, který teda byli roboti, který jako sami můžou žít a ty teda vyvraždili skoro celý lidstvo, co tak, takhle na to koukám. OK, pokračujeme dál. Schválně, co tam teda dál ukáže. The handful of survivors remain seeking refuge to the moon. Jasně. A všichni přeživší, kteří teda přežili tady ten masakr, se šli na měsíc, kde teda přežívají momentálně. A teďko máme rok 5204, což je nějakých skoro 200 let poté. A teda koukám, že lidi započali nějaký protiútok, takže to vypadá zajímavě, ty kráso. Deploying an army of androids from a network of orbiting bases, jasně. Takže protiútok udělali ve stylu, že udělali prostě androidy, za toho androida by the way budeme potom hrát, a ty vlastně budou za nás bojovat. But after more than dozen large scale distance upon the... enemy, teďko nechápu, we still haven't managed to repel the invaders. Jasně, že ještě momentálně jako nedokázali je prostě všechny vyvraždit, ty roboty. OK, we still, this is why you, your forces exist, to break this stalemate
Once and for all, jasně. Prostě proto tady je Jorha, aby je vyřadila všechny, aby je všechny vyvraždila. You are ultimate weapon, jasně. Ty jsi naše ultimátní zbraň. My jsme ta zbraň, my za ní budeme hrát, lidi. Už jsme tady, už jdeme na to. OK. OK, lidi. Je to tady. Je to tady, máme... To si děláš legraci, jak to hrajem, ne? Tak to je top. Koukám, že v chatu máme napsáno, že Good Morning 7E. Takže my hrajeme za 7E v té oficiální hře, hrajete za 2B. Ten Android se tam jmenuje 2B, jo, by the way, jo. A my tady hrajeme za 7E, což je vtipný. Your High Unit 7E, should report to the commander. Dobře, máme teda jít za nějakým vedoucím, nebo commanderem prostě, OK. A zajímavé, jak se to ovládá, abych se přiznal. Čušte na ty tady, na ty noviny, WTF. Co je tady to, shop? Čím to mám? Aha, Ečkem. Medium recovery, small recovery, full recovery. Můžeme si tady kupovat prostě různé věci, jo. Tady máme to, mám u sebe. Tady mám takovýhle mečík. Počkej, mečík se nám ještě neukázal, tak nevadí. Dobře, tak pokračujeme dál. Wow! Počkej, mečík už máme v ruce, anebo můžeme jakouhle sekeru, zajímavý. Tady máme nějakýho operátora, right click to interact. OK, počkej, jsem takhle. I think the commander wishes to see you. Ano. Já vím, že mám jít za komendrem, ale by the way, co se děje, wow, my jedeme výtahem, ty kráso, by the way, v té oficiální hře, tam máte taky takovouhle část, kde v podstatě vy chodíte prostě a podobně, jo a tohle to je takový ten suit, ve kterém vy tam můžete lítat a potom jakoby i z něho i střílíte, což je pecka. Ty krásy, jak to vymodelovali v Minecraftu, tak to je luxus. Hele, operátor ten nějaký. Flight units are very extensive to make, you know. No. Ty krásy, tak ten flight unit vypadá opravdu luxusně. Dobře, jdeme teda zpátky, jedeme se zpátky výtahem. To je ta hudba v tom je docela taková zajímavá, abych se přiznal. Hele, 2B je tady. Je tady i 2B, ty krásy. A Katar vypadá úplně jinak než jako ve hře. Ne, že ne, jako, vypadá fakt úplně totálně jinak, ale nevadí. Nebudem to řešit, jo, a by the way, abyste si říkali, co je sakra ten malinkatý robotek tady vedle mě, tak to je prostě takový můj robotek, který prostě může střílet prostě nějaký samopal malinkatý, jak to říct nejde. Co máme tady? V podstatě vůbec nevím, kam tady jakože vůbec jako jdeme, já se osobně, tady myslím, že bude ten operátor. Pokud se nemýlím. Wow, ale vypadá to fakt suprově, teda vám řeknu. Jak to ten cápek udělal. Ale Commander, tady je. Nazdar. I see you finish maintenance. 7E, ano. Dokončili jsme naše potřeby. No to je jedno. There is no time to rest. Jo, teďko už není žádný čas na to odpočívat. Má pro nás další misi. Že sebral signály... Goliath Class Machine Lifeform, jasně, že má teda nějaký signály, jakoby... Je tam prostě nějaký robot, který má teda jakože asi velký Goliath Class, prostě že Goliath je fakt velký, no to je jedno. In the abandoned factory on the surface of the earth, jasně, že je na základně někde prostě v nějaký továrně. You are to the same with the squad, jasně, že tam poletíme s nějakou skupinou. Down to the surface and investigate the gather intel. Jasně, že to máme teda vyšetřit. I have sent the mission details in your inbox. Hele, check your mail at an access point. Aha, takže můžeme někde potom získat nějaký mail prej, ok. Dobře. Please review them near the access point, jasně, že se máme potom na ně podívat. Glory to mankind, jo, glory mankind, to taky všude říkali. To si pamatuju, ty krásy, že to tam úplně v tom, v té hře, to tam všude dávali. Glory to mankind, to fakt jako, okej, no, dávali to tam všude. Tak teďko, podle mě už musíme jenom nastoupit do toho flight unitu, 9S. OK, mám teda ten shop, no, nebudem to řešit, hele, jdeme se teda nastoupit do toho flight unitu a jdeme teda letět, protože ty krásno, těším se na to jak sviň, až si budeme moct tam prostě zařádit a všechny tam zabíjet, jo, to bude fakt sranda. 2B bohužel se s náma nejde, ale tak nevadí, jdeme sem, šup, les tam, jedeme výtahem nahoru a jedeme.
Těším se na to, ty kráso. Pojď, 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 operátor. Bude něco říkat, we don't have to, jasný, nevím. Hele. Wow. To si děláš legraci. Jedem! Oh, nice! Everything that lives is designed to end. Jasně, všechno, co žije. We are perpetually in a never-ending spiral of life and death. Jasně, všechno, co žije, tak je jasně předurčený, že prostě jednou umře. I often think about the god. Vůbec is a bit of cryptic puzzle. And wonder if we'll ever get chance to kill him. Wow. OK. Jo. A tohle je momentálně ta mise, která v podstatě to takhle, takhle začíná ta mise, jakoby v té hře, že vy tam prostě máte právě ten flight unit a vy s ním lítáte a budete muset teďko všechny tady sestřelit, prostě tady teďko na vás budou útočit, takže to bude už zajímavý, teďko už konečně bude akce. OK, this is command your squadron, jasně 7 here, all units in formation system, green across the board, jasný. This is operation 50, all units confirmed, jasně, že překročili 50 kilometrovej, nevím co, to je jedno, nebudem to řešit. Uh-oh, co se začíná dít? 7H down, jasně, že 7Hčko, pej, už někdo to stejní naší skupiny, bohužel jí strefili, jaj. Free movement unlocked. Lidi, já už se můžu hejbat, jak chci. Nice. Oh yeah, permission granted, jasně. F to toggle fire. Ok, left button to... Počkat. Čím já můžu střílet? Aha. Oh, cože? My můžeme takhle střílet, jak si legraci? To je top. To je top. To je fakt jak taková ta... Jak to říct? To je takový ten styl hry... kde vy máte prostě za úkol zničit úplně totálně všechny, jako já, jak to mám prostě říct, takový ten styl hry. No, prostě máte malinkatý letadílko, musíte trefovat prostě všechny možný nějaký určitý ty nepřátelé. No, určitě rozhodně tu hru třeba znáte z mobilu nebo takhle. To což není vůbec špatný. A hlavně nesmíme se nechat hitnout, prostě víte co? To prostě nesmíme nechat docílet. 11B down, ajajajaj, zničil 11B. Já vím, že na konci této mise, tohohle zrovna, co teďko hrajeme, tak vím, že jediná přežila teda 2B, co si pamatuju. Tady teda přežije asi jediná teda 7E. To je za přezdívku, 7E, vtf. Ale tak nevadí, hej, pojď, musíme tady tyhle zničit. Ty velký jsou asi největší primární úkol pro mě, protože oni jako střílejí spoustu těch ran, spoustu těch, co to je, wow, proč se mi to změnilo najednou, what, možná jsem někde dál, nebo vtf, nechápu celkem, ale už mi to hitlo, ty krásy, jenom kvůli tomu, že se mi ta kamera změnila, dobrý, porazili jsme další, ještě se spavnujou, dělá se legraci, já vím, že tehdy se to tam spavnovala taky dost, ty krásy. Což jako není moc dobrý, já, wow, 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 jak se tomuhle tomu mám vyhýbat? Hele, jeden mrtvej. Šup, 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 vyhýbej se všemu, vyhýbej se tomu. Jaj, no, tak to se mě teďko nepodařilo, nevadí. Jaj, máme málo hápek, lidi. Šup, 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 destroj, destroj, děj, znič to. Další zničenej. A ještě jeden, poslední. Dobrý, máme všechny. Co se bude dít teďko? Oh-oh. Jo. To se taky pamatuju. 7E down. No. My jsme taky v podstatě jakoby umřeli. Weapons damage. Thrusters damage. Jasně. Máme všechno poškozený. OK, počkej. Já se musíme vyhýbat, ty kráso. Všemu se musíme vyhýbat, do háje. Oh-oh. Vyhýbej se. Pojď. Ty kráso, zatím jako v pohodě, zatím tyhle tady máme málo, ale dobrý, asi už to přestal. Oh, 1D, kapitáne, ježišmarja, kapitán umřel, boha, 1D, teda, tu taky teda sestřelili, což teda fakt jako moc dobrý jako není. Já se musím vyhýbat, furt tady toho je, boha.
Šup, pojď. No tak, mohla, dobrý. Kdo tady bude dál? Loading terén, počkej, joining world. Thank you, medalicz, or playing this demo of near my... Oh, ne, on to fakt byl demo. To si děláš legraci. This land you see before you play for the next portion of the map will be unfinished. Jaj, a teďko máme teda možnost jako tady jakože projít jako kam chceme momentálně, jo. Takže v podstatě tady bychom jakoby ztroskotali. A za chvilku by se tady teda objevovali teda nějaký roboti nebo něco takovýhleho. Což teda jako nevypadá vůbec špatně, že jo? Tady očkejte, já se tady teda proletím. Jaj, ty stavby vypadají super, teda vám řeknu. Ale mi se hrozně líbí, jak prostě za váma furt lítá ten malinkatý robůtek, to je prostě pecka. A neříkejte, že ne, prostě tady s tím robůtkem. Ale by the way, teda, tahle ta hra je momentálně teda v rozestaveném stavu, kde teda, snad já doufám v to, že to teda jednou dostavěj teda, a že to bude fakt pecka. Že třeba aspoň minimálně třeba jakože by mohli přetvořit celý demo, protože demo bylo taky docela dlouhý. To by mohlo být jaký fajn. To ty vidíte, prostě stavby ne. Jak to prostě celý rozestavěný, no. No jo, no lidi. Tohle to bude tím pádem asi všechno z tohohle videjka. Omlouvám se tím pádem, že to je takový jakože kratší video. Ale já jsem si myslel, že toho tady teda bude víc, ale jakože mně se ta hra líbí. Mně se ta mapa líbí taky. Ale škoda, že toho nebylo víc. No, nevadí. My se uvidíme lidi někdy příště u dalšího videjka a zatím se mějte. Tak jo, čus.